Pane Skýba, co nám o sobě povíte? Jmenuji se Zbyněk Skýba, pocházím z Olomouce. Je mi 24 let. Mezi moje koníčky patří pití piva, pití vodky, kouření ptáků, šukání análních otvorů a polikání semene. Žiju ve 3pokovém bytě se svými rodiči a občas trávím čas se svou celkem povedenou sestrou. Má 2 malé děti a ty jsou bohužel ještě moc malé. Bohužel co? Jdem do piči, tady má. Jo. Jsme na chatě a nemáme tady letadlo. A to je úplně v prdeli. Vůbec. Vidíš, někdo letadlo nevidí. A pro nějaký kokot bude točit. A co to vymyslel, asi nám pije. A tady ten je z jiného gangu. Tak to vypadá, když se pije. Se nepije.